Hoši, asi si říkáte, kde to jsem, no, jdu na rande s touhle kočkou. Neříkejte to hlavně Marshmallonkovi, jo. Jo, to vypadá úplně jak Piráti z Karibiku, ten týpek, ne? Jak se jmenoval? Ty krávo, my tu máme nějakou luxusní animaci, čekujte to, já jsem normálně kapitán lodi, ty vole. Nějaká holčina tady zrovna zpívá? Ona mě chce zbalit, ne, tím jich zpěvem. Pozor, jo, tyhle morský pany vás vždycky chtěli potopit pod vodu. Čekuj to, kámo. Proč nezastavím tu loď? Já na ní mávám, kámo, já už ji nabaluju. Titanic normálně narval do ledovce. Já jsem spadl dolů. No dobrý, takže jsem teďka spadla a nacházím se asi pod vodou. Já vím, že ta loď se jmenovala, myslím, Bludnej Holanďan, ale jak se jmenoval ten kapitán? Jeskámo, tenhle frajer, Davy Jones. Našel jsem ho. Já samozřejmě dneska nejsem Davy Jones, ale jsem kapitán Jack Sparrow, kámo, počkej, co tu je? Ty mám skákat po nějakých kytkách? To nám začíná docela dobře. My si tu můžeme koupit odstřelovačku. Za starobuxu, kámo, mám to koupit. Zadej lajčík a napiš určitě do komentářů, Dangle si odstřelovač, jo. Hele, starobuxu, já to koupím. Jenom reálně vůbec nevím, do koho budu střílet, jo. Sorry, já jsem zabil tady tu borku, kámo. Já můžu normálně střílet ostatní hráče. Hej, tak tohle je mega hra. Tak, jumpuju, jumpuju, easy. Bereme teda perlu. Hej, borko, kam je kolezeš? Chcípni. Borka je prostě instantně tady zastřelená. Ona se odpojila, kámo. Ona normálně kvůli mě skončila. Ale je mi to líto, ale budeme muset asi pokračovat, takže jdeme nějakým tunelem. Kámo, jak to běžím? Já jsem si samozřejmě dal hard mod, takže to bude určitě extrémně hard. Máme tu mini, kámo. Wow, tady jsou nějaký poníci morský. Pora, pora, jora, že to bylo mega easy, kámo. Tak, dobrý, tohle jsme zmákli na jedničku, ale jsem teďka šlápl na minu. Já už se na to rande, já jsem viděl prostě tu krásnou malou morskou vílu, já jsem se do ní úplně zamiloval, kámo. Ty jsou nějaký raci, že to se dá úplně hacknout. Co to je, kámo? Tady ta hra je úplně mega easy. Tady já jsem si dal hard a stejně je to úplně easyčko, ne? Tak, tady, oh, tady je to normálně s tou nemá, ne? Reynok. Yes! Kanika, headshot. Počkej, já jsem se netrefil, kámo. Kde jsou ty borky? Tady by někdy měli být nějaký hráč. Žralok? Viděli jste, já jsem zabil žraloka, kámo. Co mám dělat? Já mám plavat. Kámo, já teda plavu extrémní rychlosti a proti mě tady plavou jako ryby, žraloci, všechno. Tady je to docela rozmanitý. Tohle není jenom, kámo, obíčko. Ale vy tady jedete totální bangry. Tady máme tobogán dokonce. To jsou takový ty mořští hadi. Hej, to se mega bojím, jako to úplně nesnáším, kámo. Hej, ale jinak jako samotný obíčko, je to mega easy. Nemůžu zabít tady tyhle týpky. Oh, trefil jsem ho, kámo, jim to něco dělá. Tady teče krev, počkej, ta borka, borka, tady, já ji zastřelím. Kde je? Tady. Dobrý, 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 hele, nikam, jo, nikam nepůjde. No kámo, jak tady prostě můžu do ní střílet, to je úplně mega. Hele, doporučuju si koupit za těch 100 robuxů tu sniperku, protože ta borka, ona prostě skončila. Ona si dneska nezahraje, kámo, mrtvá. No nekoukej tak na mě, pokračujeme, kámo. Tudy, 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 jdeme dál. Počkej, já doufám, že nejdu na rande s velrybou. Je to nějaká tlustá velryba, to asi hnedka odvolám, že jo. Máme si vybrat doprava, anebo doleva. Každý by šel určitě doleva, já půjdu doprava. Dává to smysl? Jest, tady je východ, easy. Tady jsou truhly, my máme asi najít klíč, jo. Počkej, co tady je? Kámo, já jsem ten klíč našel hnedka na první pokus. Děláš si srandu, ukáž? Yes, easy. Hej, to jsou takový ty ježci. To když na to šlápnete, tak se vám to zapíchne do nohy. No normálně, když jste byli někdy u moře, tak určitě víte, ne? Dobrý, tak já to tady teda proplavu. Tady ten krásný mořský svět. Ale tohle jsme zmákli třeba úplně bez problému, jo. Co to je, kámo? Viděli jste to? Tady jsou ještě nějaký plameny, které vás zabijou. No, tak tohle nebude tak lehký, jak jsem si myslel, kámo. Dobře. Dělej, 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 dělej. Uhybný manévry. Nesmíte se prostě zastavit, jinak vás zabijou ty děla. Dobrý. Easy. Počkej, my máme pomoc téhle princezíce, kámo, no jasně, že jí pomůžu. Neboj se, hele, kotě, už běžím za tebou, nebo spíš plavu. Oh, ty krávo, je to tady mám jako celý projumpovat, když jsou to mé lasery. Mě to zabilo, kámo, děláš si pel. Tudy, easy, easy peasy, máme to, ne, kámo, já jsem to zvládl, normálně jsem to celý proskočil. Tak, jsme dole, super. Proč mě to, kámo, zabilo? Já jsem dopadl a normálně znova. Hej, tak co to je? Já to tady všechno rozstřílím normálně, kámo. Hele, já mám asi dopadnout na tu loďku ještě k tomu, ne? Ho, ho, počkej, mám to. Hej, mě ta loďka zabila. Kámo, kam tam mám prostě dopadnout? Tak, asi na tenhle butr. Yes, máme to, kámo. Dobrý, prej, prosím, zachraně. No, já si to ještě rozmyslím, teda, jestli mám zachránit. Oh, je to v cuclo, počkej, kam to vezem? Hej, počkej, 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 já tě odprásknu. No, dobře, tak asi nic, no. To je nějaká loďka. To mám jako řídit. Já tady jedu lodí. Wow, co to je, kámo? Počkej, halo, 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 halo. Hej, já ti rozstřílim oko. Ale mě vykoukla. A proč na mě čumí? Ona jde nové po mně. Máme si vybrat levou nebo pravou stranu. Mě ta levá přijde totálně jako hard, jo. Půjdeme doprava. Trošku blbě se ta loď řídí, kámo. Jez, já jsem to celý proplul.
Easy. Dobrý den, celý den. Počkej, tohle je zas nějaký moc easy, kámo. Dívej, tak. Zmákl jsem to. Hej, já zatím to tady dávám úplně všechno, skoro na one take, kámo. Počkej, to je taková ta ryba. Zhledá se Nemo. Tady je mina dokonce. Oh yeah. No, tak to začíná být docela komplikovaný. Ale i přesto jsem to zmákl na jedničku a proplouváme dál, paráda. Ježiš, co tu je? To jsou chobotnice, ne? Oh, perla. Počkej, já chci perlu. Kde mi? Yes. Máme 4 perly z 10. Tohle třeba vůbec nechápu, co mě mělo jako udělat, jo. A to jsem si dal, kámo, hard mod. To kdybych si dal easy, tak to asi normálně dohrajete se zavřenýma očima, ne? To jsou velryby. Přesně jak jsem říkal, kámo. Musíme najít lopaty. 3 lopaty. Tady mám první lopatu, chápu. Počkej. Tady nějaká holka. Viděl jsem ji. Vetřelec, kámo, vetřelec. Počkej. Kde je? Hej, chcípni. Hej, co tady ploužíte? Nevidíte, že ho tady po vás střílím, kámo? Dobrý, mrtvej. Ještě tady tu taky. Easy, kámo, normálně jsme to tady postříleli. Teďka si vezmu všechny ty 3 lopaty. To už je druhá lopata. No a tady je 3. lopata, super. Máme 3 lopaty, můžeme plavat. Já tady ještě odstřelím tu borku. Sniper, oho, přímo. Ty vole, no dobrý, co tady mám dělat? Tady to musíme celý rozkopat, oši. My tady máme normálně stavit cestu z kostí. Kam jsem to hodil? Ježíši. Jo, já to můžu vzít dokonce. Paráda, takže drop, přejdeme to. Easy. Nechápu ty lidi, kteří si chodí pro další a další ty věci, když to prostě můžeš udělat tady s jedním, kámo. Čau. Já si myslím, že tohle bude nejrychlejší projití celé hry, protože teďka to vypadá už na nějaký final fight. To jsou nějaký odrazový tady kitky. No dobrý, já už jsem ready na to rande, ne? Kde je ta holčina? Jo, radši jsem si sebou samozřejmě vzal zase zbraň. Ale bude jí to brát životy, to mě zajímá. Tak my už přibíháme na to randičko. Hej, počkej. Ne, tohle není moje holka, my máme zachránit tu druhou holku. Tadle, no jasnačka, kámo. Vypadá jak džunglosová máma, růžová, totálně pěkná. Ale nejprve odprasknu tady tuhle zrádkyni. Tak, teda musí začít znova. Kámo, co to je? Jo, to musím po ní házet. Už je tak, tohle bude totální fight. Počkej, já to vezmu a hodím to po ní. Bum. No jasnačka. Vy po ní musíte házet ty trojzubce. Počkej, tohle jako nebere životy. To můžu střílet jenom do ostatních hráčů. Nažer se trojzubcem. Bum. A to je jako všechno, co umíš. Jenom budeš po mě házet trojzubce. Počkej, co tady dělá ta holka. Hej, ty tu hru prostě nedohraješ. Říkám jich to rovnou, kámo, ta to tady nebude hrát. Nažer se. To je normálně tvoje vlastní medicína, slyšíš, ty jedna hnusná obludo. Za chvíli bude pod tobě. Hele, baby, myslím, že chcípneš. Poslední tady vidličku. Vidličky a nože. Čau. Bum. Počkej, ono jí to netrefilo. Jsi až prdele. Čau. Měj se hezky. Zdár, normálně jsem jí napíchnul na rožeň. A co teďka? Já nic nevidím, kámo. Já jsem neviditelný. Halo, já nejdu vidět. Kámo, mně se ta hra bugla, ne? Může mi někdo vysvětlit, co... Já musím znova, kámo, nebo co? Proč se mi to buglo? A já nemám ani odstřelovačku. Počkej, kámo, tahle hra je mega zabugovaná. Normálně mi to sebralo sniperku. A ještě to musím jako hrát znova. Mě to tam nechce ani pustit, kámo. What? Hej, za to bys tak může Marshmallownek. Marshmallownek mě prostě zatrhla to rande s tou holkou. Takže takhle to je. Normálně mě načapala, kde je, kámo? Takže já se tam prostě nedostanu.